neobyčejný příběh to vlastně o zakoukaném panu je. Kozlav. Pracovní název NPOZP. Neboj, jo, neobyčejný příběh o zakoukaném panu je. Yeah! Hey! Já to chci jenom jako video. A pak mám super fajka. Protože to je na hovno tady. Je pak nějak píša. Ale já nevím, že tam něco s tobou jako nahrává. Teď to nevám. Fajk, nahrává. No, mu dal jen tu flešku, on nahrává z mixu. Ale jako je s mikrofonem jenom, takže tam... Bude prostě jenom zpět, jak jo. Bude to prostě bez. Protože já jsem si vzal mikrofon. Jeden kus já si zakoukal do kámošový sestry. Jediný domů můžu pomoct, kámo. Ten mikrofon má svůj otec. Jseš ty, a tak žijí za jejím bráchu. Sentace na situace popy. On má vlastní otec. Bráka je tajemný, jak na Karpate. Kus je rozhod, napíši jí dopy. Pál se, pošle psaní, obsa vám neřekne, protože jdy na ní spaní. Pál se, pošle psaní, obsa vám neřekne, protože jdy na ní spaní. Hej! Ho! Hejo! Hej! Ho! Hejo! Problém je v tom, že tenhle kluk si věří, jak pár metrských věží, až poslední letadlo, na čátek dopadlo. Takže ten dopis stejně nepošle a zmínky o svém citu nechá beznadějně uzavčené uvnitř svého bytu. Problém je v tom, že tenhle kluk si věří, jak pár venetenský věří, už poslední letadlo. A když je to jedná, když to poslá to vysvěděl? No tak, to byla píseň o zakoukaném panu je. O tom, jaká je to pro něj týzeň a co je o srdci panu je. Jak pár venetenských věží, až poslední letadlo, svýma! A do to jsme bráku. No tak, to byla píseň, říkáte, o zakoukaném panu je, o tom, jaká je to pro něj týzeň, a co je o srdce.